Máme tu vyhlášení vítězů X-Ray Challenge Morava a Čechy 2010 a na pořadu je první kategorie Formule 1. A zástupce RC klubu Brno si jde pro druhou pozici, pro druhé místo. A vítězem se stává Milan Peška, který vyhrál dvě finálové jízdy. Vítězem kategorie Formule na dnešním závodě Milan Peška. Vyhlášení kategorie GT. Šesté místo Libor Vévoda starší. Páté místo Míra Velanský. Čtvrté místo a těsně pod bednou Roman Hradecký. První tři, takže jak to dopadlo, tam to bylo hodně zajímavé. Třetí místo dnes Jarda Kopecký. Já to je nešťastný. Bohužel spor tedy závod se nevydaří. Druhé místo dnes Marek Černý v GTčkách. Vítězem kategorie GT a konečně se schopil dlouho, a nebyl žádný velký výsledek. Každopádně dnes vítězem v GTčkách Radek Fleck. Vyhlášení kategorie Stock Standard, tedy se starými základními regulacemi. Vyhlašuje se třetí, druhé a první místo. Druhé místo v kategorii Stock Standard Karel Kaceto. Výborný úspěch pro Karla. Dívejte se, jak rychle běží si pro své druhé místečko. Dneska zajel velice dobře. A právě mu druhé místo náleží. Jednoznačným vítězem je tento jezdec. A vítězem kategorie Stock Standard Vlastimil Švec. A
první tři, a pokud jsme přišli, třetí místo, Kuba Šimurda. Druhé místo v kategorii Štok, Vlastík Švec. Vítězem kategorie Štok na dnešním závodě Jaroslav Vala.